Mladá Boleslav z utkání se Slaví nakonec body nevydolovala. Pane Jarolíme, není to vzhledem k tomu průběhu a k tomu obrazu té hry na hřišti trošku krutý výsledek pro vás? Je, ale bohužel nedůslednost při první brance po standardní situaci. Si myslím, že jsme měli možnost ten balón odehrát, ale bohužel se tak nestalo a pak špatná rozehrávka. A v podstatě o zápase bylo rozhodnuto, i když jsme to nevzdávali, chtěli jsme s tím něco udělat a věřili jsme, že když dáme kontaktní branku, že ještě ten zápas můžeme zdramatizovat, ale bohužel se tak nestalo, i přesto, že jsme tam situace na ten kontaktní gol měli. Ne? Byly tam také časté ztráty v té přechodové fázi, minimálně v prvním poločase. Nechyběl vám v tohle ohledu trošku Matějovský? No jo, tak jenom na něj spoléhat nemůžeme, on nebyl úplně ve 100% kondici, měl nějaký menší zdravotní problém, ale souhlasím s váma, že hlavně první půli po zisku balónu, že tam byly laciné ztráty v přechodové fázi. Nebudete přes zimu hledat posily na stoperské posty, protože v této fázi, když vám jeden ze stoperů vypadne, tak potom tam dáváte hráče z jiných pozic, dnes tady Preisslera. Máte pravdu, že máme na Maroce Šimka, který je jako třetí stoper, takže jsme to museli řešit Preisslerem na místě stopera. No. Teď nám vypadl Marek Suchý, který dostal čtvrtou žlutou kartu, takže máme zase o čem přemýšlet. Preissler na tom nezvyklém pro něj postu splnil aspoň částečně, nebo do jaké míry to, co jste po něm chtěli? Jo, tak jako jo, bohužel byl u toho druhého gólu, protože to tam rozehrával on na Evertona, ale Everton asi stejně do ty přihrávky měli agresivnějc a nenechat se předskočit, ale jinak si myslím, že odehrál celkem slušný zápas. Děkuji za váš čas.